čau. Prosím vás, taková dodatek, jako dodatek, tak prosím vás. Já jsem teď reportér a prosím vás, mě nevadí, že jíte jabka, ale prosím vás, umývejte si je. Když si je neumejete, tak mě mi bylo jednou blbě, když jsem si ho neumyl. Takže může vám být taky blbě, když si ho neumejete. Dámy a páni, prosím vás, umývejte si jabka. Mám příušnice, ale to je jedno. Televize Prima. Čau!